Otevření nově zrekonstruované základní umělecké školy, přestavba zdravotnického střediska a také oprava sportovního hřiště. To jsou stěžejní body naší reportáže, která přináší aktuální informace o investičním dění v Dolních Bojanovicích, o kterém vás pravidelně informujeme. Já vás vítám v základní umělecké škole v nově zbudovaném vlastně vestibulu. My tady tuto budovu jsme začali letos rekonstruovat. Osadili jsme vlastně nové okna, což uvidíte z venkovního pohledu a tady jsme vlastně vybudovali takový hlavní vchod, jak tady kdysi bývával. Ta rekonstrukce, co tady proběhla, tak byla poměrně rozsáhlá. Nainvestovali jsme sem více jak 5,5 milionu korun z obecního rozpočtu a naštěstí nás teda podpořil Jihomoravský kraj částkou 600 tisíc na stavbu a i na vybavení knihovny částečně, takže knihovna je asi o třetinu zvětšená, to uvidíte, no a na základní umělecké škole jsou taky dispoziční změny. V knihovně vás potom provede paní knihovnice a hudebkou pan ředitel školy. S průběhem a výsledkem rekonstrukce školy, která změnila celé její dispoziční řešení, je spokojen také ředitel základní umělecké školy Stanislav Esterka. Vznikla nová kotelna, takže dneska hudební škola má i svoje vlastní topení, no taky byl zateplený vrch, půdní prostory, no a to dispoziční řešení bylo tak velké, zásah byl natolik, že vlastně vznikl nový vchod, který je společný pro základní uměleckou školu a knihovnu. Samozřejmě to je vstupní hala a pak se vchází do základní umělecké školy. Navíc zde vznikl nový bezpečnostní systém, to znamená, že žáci budou mít, což teprve budeme rozdávat, tak budou mít, každý žák bude mít svůj vlastní čip, takže i bezpečnost žáku bude tímto způsobem zajištěna. No a vznikly zde nové prostory, ať už nová šatna, která se právě v této chvíli dokončuje, taktéž vznikl nový sklad hudebních nástrojů, spisový archiv, sekretariát ředitele byl kompletně zmodernizován a předělán. A vznikla také nová třída bicích nástrojů, která zatím ještě není úplně dokončená, ale včera probíhala první zkušební výuka, takže tam bude probíhat samozřejmě ještě akustické odlučnění a tak dále. Díky tomu, že získáváme nové prostory, jak jsem řekl, třídu bicích nástrojů a také ještě další nový sklad, který jsem nemenoval, tak protože těch nástrojů je hodně a máme zde přes 300 žáků, přesně řečeno 322 máme zapsáno v rejstříku škol a školských zařízení, takže natolik byla úspěšná ta spolupráce, že prakticky 31. jsme se stěhovali sem do nových prostor. Tím, že se dali nové okna a vyměnilo se topení, tak i tím pádem bude úspora na energii a to už teda probíhalo a mohli jsme takhle fungovat 1.9. v omezených prostorech, tím, že vlastně v patře už vyučování probíhalo a žáci měli přístup do školy ze zadního trachtu. Třídy, které nám chyběly, tak teprve teď začínáme pociťovat, že konečně budeme moct nastavit výuku úplně plnohodnotně, jak bychom chtěli. A to znamená, že budou i nějaké změny ve výuce? No, změny ve výuce už proběhly, protože se nám, co se týče cymbálu, kdy tady bývalo, se vyučoval jeden, dva žáci teda na cymbál, tak dneska máme 8 žáků na cymbál, máme tady dokonce třídu hobojů, jo, což je vzácnost dneska, ano, že hoboje moc, jaksi bohužel ne, nějakým způsobem zatím u mládeže neletí, ale u nás to říct nemůžeme, protože těch žáků přibývá a to uplatnění dneska je daleko větší, než lidé si mysleli, že může být. Vznikne nám nová klavírní třída, což se podařilo i to, že vlastně jsme od zřizovatele obdrželi finanční částku na to, že můžeme pořídit Petrov, zkrátka křídlo, takže to půjde do sálu komorního a starší křídlo, které bylo zrekonstruováno, nám půjde nebo zrenovováno, tak půjde do té klavírní třídy. Stanislav Esterka také oceňuje zejména spolupráci s obcí, která se za pomocí Jihomoravského kraje do rozsáhlé rekonstrukce pustila. Díky dobré spolupráci obce Dolní Bojanovice se základní uměleckou školou vzniká prakticky to, že tady stojíme na místě teďka, kde byla původní ředitelna. Z toho to vznikne, jak už jsem se zmínil, tak nová klavírní třída. Říkám to z toho důvodu, protože budova je obce Dolní Bojanovice, ale škola je zřizována Jihomoravským krajem. To znamená, pokud by nefungovala ta spolupráce, jak funguje a pokud by obec se nepustila do takovéto rekonstrukce a neinvestovala, samozřejmě kraj byl nápomocen určitě nemalou měrou a nadále jako zřizovatel se chová velmi, bych řekl, velmi slušně a velmi hezky k nám, takže díky tomu, že tato spolupráce s obcí funguje,
tak dobře, jak funguje, tak díky tomu děti mají možnost se takto kvalitně vzdělávat, protože o tom, že zde máme nejen kvalifikované, ale hlavně taky aprobované pedagogy a výsledky školy si myslím, že o tom mluví, tak díky této spolupráci mají k tomu i a budou mít i k tomu lepší podmínky. V budově sídlí také obecní knihovna. Tu s místní základní uměleckou školou pojí společná vstupní hala. Knihovnu plánujeme otevírat v polovině listopadu, čili za 14 dní. 14 dní máme na to, aby jsme to tady dali dokupy. A došlo tady ke změnám docela podstatným velkým. Došlo k výměně oken, celkovému dispozičnímu řešení. Myslím, že tak zhruba 20 metrů se tady zvětšil prostor na knihovně. Od Jihomoravského kraje jsme získali dotaci 50 000 na nové regály, takže z části nějaké již máme namontované a už i zabydlené tam vzadu. A většina se ještě teďka bude dodělávat. Knihovna bude vybavená dětským koutkem, který byl i v minulosti, ale teď bude rozšířený, bude tam pódiečko pro děti, takže se na to velice těším. Dojde k nějakým změnám v provozní době? Provozní doba bude úplně stejná, jako byla od úterka do čtvrtka vlastně v odpoledních hodinách a v pátek v dopoledních hodinách. Naší další zastávkou byl sportovní areál. Oprava sportovního hřiště byla finančně podpořena dotací z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Teď se momentálně nacházíme ve sportovním areálu a jak si můžete všimnout, tak čile probíhají stavební práce. Podařilo se nám získat dotaci z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy ve výši 60% na vlastně rekonstrukci hřiště travnatého pro fotbal. Takže stavbu jsme zahájili minulý týden. Je to taková akce celkem narychlo a do konce roku by měla být dokončena. Celkový rozpočet je více jak 3 miliony 800 tisíc a dotace činí 60%. Realizuje to firma Sportovní travnaté povrchy SRO. Hlavním důvodem, proč to děláme, bylo to, že to hřiště bylo hodně nerovné a v příčném spádu tam bylo až metr rozdíl a hodně bylo podmáčené. Tady je vysoká hladina spodní vody, takže tam bude nově vlastně pořízený drenážní systém a závlahový systém potom. Rekonstrukci zdravotního střediska pro vás mapujeme hned od jejího počátku. Práce na jeho přestavbě byly rozděleny do několika fází, přičemž nyní se budova zastřešuje. Součástí objektu však nebude lékárna. Tu nyní staví soukromý subjekt nedaleko od budovy zdravotního střediska. Lékárna by měla být otevřena na jaře roku 2017. Momentálně jsme před zdravotním střediskem. A v letošním roce jsme dokončili první etapu, přízemí je skladované. Už tam vlastně funguje paní zubařka a kosmetika a masáže. A v prvním patře provádíme rekonstrukci, mělo by tam vzniknout vlastně 7 pečovatelských bytů. Teď, jak můžete vidět, tak vlastně se celý objekt zateplil, jsou vyměněné okna už kompletně a probíhá zastřešování budovy. Plus další práce, které jsou vevnitř. V letošním roce by se měla významná část profinancovat. Tady ta druhá etapa je zhruba kolem 9 milionů. A jinak podle smlouvy by to mělo být do konce června 2017.